je právě u toho stánku Red Bull, kde se piloti podepisují a... Thank you.
zachytila přes 7,5 milionů politických událostí a vyřešila tak problémy několika milionů klientů. V její kanceláře najdete na více než 350 místech po celé České republice. Se zajímavou slevou i pomístění u pokladení můžete sjednat také na jejich internetových stránkách. Dalším hlavním partnerem dnes je známý i LOM Praha. Národním dopravcem a hlavním dopravcem pro Brží a Žadnickou pouť jsou České dráhy, dále Palace Aeromedia, Letiště Pardubice, Agentura Max a Agentura Pardubice.